Strana 17, prohlížím si další žlutý rámeček, který mě představuje další typ příkladu na pamětné sčítání a odčítání. Tak, co tady vidím? U sčítání vidím 100 000, ale jednou je k němu přičtená jednotka, potom desítka, stovka, potom desítky, stovky a jednotky na jednou. Takže 100 000 plus 1 rovná se 100 001. Pozor na to. 100 000 plus 10 rovná se 100 010. Jo, 100 tisíc plus 100, 100 tisíc, 100. 100 Pozor na to, kam tu jedničku napíšeme, aby to bylo opravdu v řádech na řádu stovek. 100 tisíc plus 211 rovná se 100 tisíc 211. No a odčítání, jo, výsledek je celý 100 tisíc, protože odčítáme vždycky stejný počet jednotek, desítek, stovek a tady desítek, stovek a jednotek na jednou. Takže 100001 -1, -10, 100 000 1 minus 1, 100 000 10 minus 10, 100 000 100 minus 100, 100 000 211 minus 211 rovná se stále 100 000. Tak a vy se podíváte se mnou na Cvičení dvě, přečteme si zadání, přečtěte nahlas a vypočítejte. A já si myslím, že to jsou tak lehké příklady, že společně nemusíme nic počítat. Vysivemete tušku papír, na, na chvíli si přerušíte video, napíšete si výsledky a já vám za chviličku ukážu řešení a společně si to zkontrolujeme. Jo? Tak přerušte video a za chvíli se podíváme na řešení. Tak, bezva, máte. Tak, pustil jsem řešení a říkám výsledky. 300 tisíc 500 tisíc 5, 700 tisíc 80, 900 tisíc To bylo Ačko. Bčko. 600 tisíc, 800 000, 200 tisíc, 600 000. Máte. Cčko. 100 tisíc 400, 400 tisíc, 600 300, 800 000. No a teďka část D, tak se podívejte, 500 000, 200 859, 300 tisíc a poslední příklad 700 tisíc, 473. Tak zkontrolováno, já si myslím, že tady by asi problémy být neměly.